Tak kamarádi, 23. května, malý reels, trošku se rozejbáváme ráno po kontrole fotovoltaiky a tak dále na mlýně a vyhrabal jsem nějaký ještě tady zase dobovky trošku. Musím je očistit, že byly těžce skladovány, zaprášený jsou a tyhle drobnosti, tyhle ty malé reflektůrky, to jsou malinký jenom. Ty dávám na schodiště na půdu, protože tam nevidím a hážu tam dost držky na schodech, takže aby tam bylo vidět. Možná, že na čidlo to bude, na pohybový čidlo, že člověk půjde kolem, jako, jak vleze na schodiště na půdě, tak se všechno rozsvítí tam, aby člověk viděl na schody. No a tyhle ty, kde není přístup ke sluníčku, fotovoltaika je horší, nebo respektive už je mám, tyhle ty dobovky, tak jsem si říkal, že když je trochu očistím, malinko je vylepším, tak třeba zrovna tady pod okapem, kde není sluníčko, k tomu sezení, jo, někde tam prostě na roh třeba, na roh té budovy nebo něco takového, tady k těm historickým prvkům by to nebylo špatný. Jo, mám tři, takže ještě tady se někde s tím poperu, někde v tom průčelí nebo někde a kde to je vidět a kde není sluníčko moc, tak třeba tam se může použít něco takového, takováhle normální elektrika. Dá se tam úsporka samozřejmě, nějaká žárovka a je to. Takže tak. Vyčistil jsem jednu rýnu, ale samozřejmě rýny jsou potřeba vyměnit, ale vyčistit je stejně musíme, protože jsou plný bordelu a těžký ne, tak prostě musíte je napřed vyčistit, aby byly lehký a ty, co jsou prohnilý, tak je budou vyměňovat zas postupem času. Barunko, pojď sem, pojď. Tam, kde je sluníčko, ještě se vrátím ke světlům, tam, kde je sluníčko, tak třeba bohatě stačí tohle, jo. Tohle svítí normálně celou noc. A ještě to má forsáž. Tady na pohybový čidlo to začne svítit pětinásobně víc, jo. A jinak to svítí jak bludička celou noc, krásně, příjemně a je tam taková dobová, už jsem o tom mluvil někdy, ta LEDka, že to vypadá jak opravdu autenticky trošičku, jakoby, jak kdyby to byla stará nějaká lampička, jo. Takže tak, já teda z té pustiny a starého mlýna se loučím a jdeme zas něco dělat. Čauky. 23. května 2024.